Ahojky lidičky, dneska si natočíme fizzy drink a tady drink. Já vám ukážu, co je fizzy drink a tady drink, akorát jsem to elovat si ten telefon. Tak, ne, ten telefon neposlouchá. Telefon tu drž, nebudeš mi padat. Teď to krásně jde vidět. Koukám. Takže, nedívte se, jo, to nebyl tady drink, tohle fizzy drink, jo. Koukejte na ten rozdíl v těch barvách, tohle je fizzy a tohle je tady. Ještě ten rozdíl je neskutečný. Za mě se víc chutná mi ten fizzy drink, ale já vám udělám taste test. Takže, dáme bloky. Takovky za kameru. Takže, já bych prvního testoval poslechu, jo, to bude dělat. Počkejte. Dobře, já si musím tak, sem dám tohle. A teď to zamícháme. Já už teď ani nevím, co je co. Takže tohle je. Tohle je jasný fyzikum, ale nejsem. Tohle je tady. Počkej, ne tahle. Za mě mi víc chutná tohle a myslím, že to je fizzy drink. Ano, je to. Takže, počkej. To měl nic, já ještě neaktivoval, protože já moc jsem to nechtěla jsem to. Jo, dobrý. Teďka budu zadávat oční kód o tady drinku. Koukejte, mám tady víčko. A počkejte, já ho zadám jen, jo. Takže, jo. Ne, jo, dobrý. 2, 3D, 3. D. Tak. Už to roztáčím, koukejte, co tam bude. 20% sleva, to jsem ještě nikdy neměl. Dobrý. To je celkem dobrý, hoši. A teďka půjdeme ještě na fizzy drink. Tak, na skenu. A vyhraj, to známe. Bombast. Fizzy drink. Pojď. Načti se. Jo, dobrý. Co se natáčíš? No. Kde kód? Já už jsem na to. Jo, ze spodu je. Kód je. Nebudu vám ho říkat, ale to je jedno. Je tu nová soutěž, OK, jo. Otvírám. Klep. Oži, roztáčím to a co to bude? Pak na 10% sleva, to se hodně někam. Jo.
počkej. Ale nic jsem moc nevyhrál, ale 20% sleva, to je fakt dobrý. Takže já bych to tady asi ukončil, protože nemám už nic moc dělat. Takže asi papa. Ale můžete vidět, že je tady fizzy drink. Každé večerce to bude. Určitě na 100%. Nashledanou.